Je to tak, každý správný chovatel má za ušima, když tu a tam přijde o radu ke svému veterináři. A my jsme dnes opět zavítali s naší kamerou za panem doktorem Radkem Protivou. Dobrý den. Dobrý den. Jsou lidi, kteří si nedělají vůbec starosti s klíšťaty. Přestože už jsme o tomto tématu několikrát natáčeli, tak protože bombardujete telefonicky právě vaší ordinaci a ptáte se, co dělat, když už to klíště na tom hřbetu je nebo někde v kožíšku, a tak se k tomuto tématu vracíme. No, samozřejmě někdo z vás si řekne, že ho klíšťata nezajímají, že jde s pejskem do lesa a říká si, klíšťata, vlezte mi na záda. A když tam... Už je tady. Ano, už je tady. Ano, je to pořád, je to zase sezónní záležitost, která přišla zase mezi nás, cca tak 3 týdny, měsíc už se objevují klíšťata, hned jak se oteplilo. A jak víme, že klíšťata velice obtěžují nejen nás lidi, ale i naše zvířátka, psy, kočky. A to, že způsobují nějaké kožní onemocnění, jedna věc, druhá věc je, a teda je velice důležitá, že jsou přinašeči poměrně vážných nemocí. Takže dneska si popovídáme o tom, jak se tím klíšťatům efektivně bránit, jak uchránit to zvíře od toho, aby nějaká takováhle potvora na něj vlezla a kousla a nedej bože přinesla nějaký z těch infekčních virových onemocnění, které, nebo bakteriální, které přenáší. Nás tedy budou zajímat nové přípravky, protože i v tomto směru jsou nové věci. Ano, poměrně hodně se vyvíjí trend ektoparazity, teď se roztrhl pytel s různými přípravky. Bohužel často jsou tam molekuly, které už jsou několik let na trhu a stává se, že potom ty klíčata jsou rezistentní a moc to ani úplně nefunguje. Takže si dneska popovídáme, co je nového a jaké jsou aplikační formy a co se dá použít na pejska a co se dá použít na kočku. A jestli slyšíte do tohoto natáčení i nějaké to štěkání z čekárny, tak to sem patří, protože tento pejsek právě s touto problematikou dnes se má namířeno, ale my se vrátíme k těm přípravkům. Takže, aby jsme si rozdělili, tak tu prevenci, kterou by měl ten chovatel dělat, já vždycky říkám, že by to se tady na ty vnější parazity by se to měl řešit celý rok, to znamená na zimu i na blechy, na léto, potom, když teda, už mi jde asistentka tady. Pojď. Ahoj. Ahoj. Ty jsi takový klíšťátko tatínka, viď? Pořád na něm přilepená, viď? To jo. No a my teď právě si povídáme o klíšťatech, takže budeš nám dopomáhávat s tím, jo? Tak první věc, kterou máme, tak určitě kvalitní obojek je vhodná eventualita pro prevenci. Ty nejkvalitnější obojky, jako je třeba tenhle ten Foresto, funguje až 8 měsíců, funguje poměrně spolehlivě. Jezdím na ryby se psama a já klíšťata mám a psi klíšťata nemají. Takže tohle je jeden z eventualit, doporučuji vždycky obojku trošku nešetřit, koupit klidně ten dražší, protože obojek za 100 opravdu nefunguje a nefunguje tak dobře, jak by fungovat měl. Takže doporučuji Foresto. Pak máme další přípravky, Mařenka mi to podrží tady zase, jsou přípravky na trhu, které fungují na bázi permetrinu. Upozorňuji na to, permetrin se nesmí použít u koček, je pro ně toxický a tyhle ty přípravky mají úžasnou vlastnost v tom, že mají navíc ještě k tomu repelentní účinky na bodavý hmyz. To znamená, že i nás obtěžují komáři, naše pejsky taky, a tohle je výhoda v tom, že to funguje i repelentně. Nejenom, že to klíště se nenasaje, má to efekt takzvané hot food efekt, oni to říkají horké pánve, že to klíště na tom šlape a vadí mu to, takže se tam nedostane a odpadne a samozřejmě umře. Takže tohle funguje perfektně, ve která doporučuju. Myslím, že i u nás má na to zajímavý akce, takže je to super záležitost. Další eventualitou, Marušku, pojď to dát sem. Asi největší novinkou za poslední 2-3 roky, tak jsou určitě tablety, já jsem jenom takhle jenom dvě, je jich celá řada. Tablety, které fungují tak, že se pozře zvíře tabletku, která je ochucená, dá se se žrádlem, a některé ty tablety fungují měsíc, některé fungují 3 měsíce a oni se distribuují vlastně v tukové tkáni v těle. A je výhoda u tom, že ten pejsek na sobě nic nemá, nic na ní nemůže způsobit alergii, nepráší, z něj obojky některých smrdí, takže to nesmrdí a funguje to perfektně. A je to trošku dražší, ale určitě doporučuji, tableta je vhodnou eventualitou právě na prevenci blech a klíšťat a i celý rok, takže to je super. Všichni, co máme doma psy, víme, že pejsek, když je na vycházce, tak strašně rád strká čenich do vysoké trávy, kde si počichá nějaké to, co tam najde. Ale každopádně vždycky říkám, Elzo, prosím tě, chytneš klíště. Jak to je? Jak to funguje? To klíště na toho pejska jde a pak sleze, anebo vůbec nejde? Jelikož, jak jsem říkal, některé ty přípravky fungují repelentně, některé tam musí být kontaktní. Tohle je kontaktní přípravek. Jakmile se ten parazit dostane na tělo, tak vlastně díky tomu, že psi mají mazové žlázy, tak se produkuje ten maz, který už obsahuje tuhle účinnou látku a to klíště vlastně uhyne. Takže doporučuji
tohle je asi teď úplně best of, co je v prevenci a léčbě zablešení a napadení klíšťaty. Takže Bravek to doporučuji. No a na co pan doktor Radek Protiva zapomněl, tedy vlastně na co zapomněl tvůj táta, Maruško? Zapomněl na kočky. A pro ty máme co? Máme tady obojky, anebo tady máme kapičky. Takže obojky? Obojky, anebo kapičky. Takže když to klíště pak sedne na kočičku, tak co se stane? No, zakousne se do něj a potom do něj vysaje takovou látku, která je nebezpečná i pro lidi. Přesně tak. Natráví a potom nějakým způsobem může přenést tím, že tam dá sliny a natráví tu tkáň, tak může přenést ty infekční onemocnění. Ale co to je prevence? Jasně, my nechceme, aby se to klíště vůbec nasálo, takže používáme kapky. Výhodou třeba Broadlineu je, že tenhle kapička funguje jako odčervení. Zapomněl jsem říct i u psů, i u koček, všechny spoty, kapky fungují pouze měsíc. Neexistuje kapka na českém trhu, která by fungovala déle jak měsíc. Buď obojek, anebo tableta. A dá se u koček použít i obojek. U těch obojků je důležitá věc, že mají pojistky, takže ta kočka se nikdy neoběsí, kdyby se někde pověsila na to venkovní, tak si to utrhne. Bohužel někdy potom těch obojků člověk musí koupit vícero, ale funguje to zase perfektně. Takže doporučuji, myslete i na kočky, nosí klíšťata. Klíště, když potom se nasaje, spadne doma, naklade vajíčka do prostředí, nebo se může nasát potom na člověka a může přinášet onemocnění jak mezi zvířaty, tak i na člověka. Takže určitě ta prevence je jednoznačně nejlevnější, nejefektivnější terapie. Takže ty onemocnění, která jsou přenosná klíšťaty, jak na člověka, tak na psy, tak člověk se, jak všichni víte, se dá navakcinovat na encefalitidu, leč nevakcinuje se na boreliozu, kdežto naše domácí mazlíčky můžeme vakcinovat na boreliozu, tady je třeba příklad vakcíny, která funguje velice dobře, takže borelioza se dá u psu vakcinovat, encefalitida nikoliv. A onemocnění, která jsou ještě u klíšťaka známá, je anaplasmóza a s tou boreliozou existují testy, rychlé testy, které jsme schopné provést u nás v ordinaci velice rychle a jsme schopni diagnostikovat, jestli ten pes má protilátky na boreliozu nebo anaplazmu a ty onemocnění nějakým způsobem u něj je nebo není. Už je to zas bestie. A to, co říkala Maruška, vlastně ty si to naťukla, ty nemoce jsou hodně vážné, eventuálně. No ano, ty nemoce samozřejmě úplně stejně, pes i kočka může onemocnit jako člověk lymskou boreliozou, což je bakteriální onemocnění přenosný od klíštěte a může onemocnit i encefalitidou, což je poměrně vážný problém. Zas tak často to u těch psů nevidíme, ale prostě už jsou dokázány přenosy, že opravdu to tak fungovat může. Navíc samozřejmě existuje celá řada bakteriálních onemocnění a tak dále. A naštěstí my žijeme v takovém klimatu, kde ty nemoci tolik nejsou, ale existují babezioza, leishmaniosa, který se vyskytují tu třeba u moře na jihu a o tom si pobavíme, až lidi budou cestovat na prázdniny, tak jim řekneme, jak se tomu správně bránit. Vy se stále ještě nebojíte klíšťat? Tak se na něj podívejte zblízka. Jak vypadá? No a po těch dnešních radách je klidně hoďte za hlavu. Mějte se hezky a příště. Naschledanou. Naschledanou.